Argent Energy je nová forma obnovitelné energie, kterou objevila společnost Union Aerospace Corporation na konci 21. století. Vyrábí se neutronovou aktivací plazmatu Argent. Veřejně se věřilo, že Argent Energy pochází z Marsu, ale ve skutečnosti se tajně těží z pekla, kde je tento prvek neodmyslitelně spjat s touto říší a jejími démonickými obyvateli. Ve hře Doom Eternal se zjistilo, že Argent Energy není nic jiného než kombinace sentinelské energie a pekelné esence, která se vyrábí z mučených duší vytržených z těl čerstvě zemřelých smrtelníků uvězněných v pekle. Tu pak pomocí makerské technologie čistí starověcí Wraithové, aby jim nakrmili pekelné legie a makery, zatímco slupky obětí, které po nich zůstaly, se proměňují v démony. Pekelní démoni se živí těkavou aurou zvanou esence, která je posiluje k boji. Tato aura pochází z procesu přeměny smrtelných bytostí v démony. Jak se smrtelník pomalu přeměňuje, éterická duše pomalu odtéká z těla a projevuje se jako hmota, která se shromažďuje v jezírkách obsahující esenci, jež démoni nazývají studna. Démoni však využívají jen část zdrojů, které pochází z lidské duše, protože přeměna smrtelníků v démony trvá celé věky, a proto je sklízeň esence časově náročnější. V určitém okamžiku buď démoni nebo makerové zjistili, že mučením duší, které byly poslány do pekla, mohou nejen urychlit proces přeměny, ale také vyprodukovat mnohem více pekelné esence. Makerové a sentinelští kněží si poprvé uvědomili skutečný potenciál esence během první pekelné invaze na Argent Nur. Spojili pekelné a wraithské energie dohromady, zušlechtili je a vytvořili Argent. Makerům připadal Argent jako klíč k prodloužení jejich života a zabránění jejich přirozené fyzické a duševní degenerace. Proces známý jako transfigurace. Khan Maker uzavřela s temným pánem pekla nesvatou dohodu. Výměnou za přístup k dalším světům, které peklo pohltilo, Makerové vysávali energii ze zatracených, aby ji zpracovali na energii Argent. Například Khan Maker vymyslel řád Deek metodu, jak zlepšit a urychlit výrobu pekelné aury. Kněží Deek pomocí otrocké práce postavili věže duší. Stavby, které mučily těla zabitých, jež démoni odnesli do pekla. Věže mučí a mrzačí uvězněné smrtelné oběti, které navzdory smrti stále cítí bolest. Pravděpodobně kvůli samotné povaze pekla, dokud v nich nezůstane jen náznak lidskosti. Jakmile jsou zranitelné duše zbaveny veškeré naděje, jsou snadno vyjmuty pomocí makery vytvořeným evulsorem. Po zákroku je nyní již bezduché tělo oběti vyvrženo do pekelných pustin, kde se časem promění v démona. Hlavním místem zpracování energie Argent je město Nekravol, odkud je tok energie Argent teleportován přímo do Urdaku. Kdysi během války proti peklu objevili Night Sentinelové děsivé tajemství energie Argent, když rota jejich vojáků narazila na jednu z tajných pekelných továren na duše. Uvnitř továrny nalezli Sentinelové mrtvoly nedávno padlých, které byly zpracovány a mučeny. Jejich duše byly vysávány a přeměňovány na energii Argent, stroji konstrukce makerů, a jejich prázdná těla byla odhozena, aby se sama stala démony. Sentinelové se pokoušeli varovat svůj lid před zradou Khan Maker, ale mnozí jim buď nevěřili, nebo jim to bylo jedno, protože Argenta se stala závislou na energii Argent a ochotně se postavili na stranu makerů a jejich zvěrstev. V posledních dnech války se Sentinelové rozhodli zaútočit na samotný Nekravol a zničit hlavní zdroj energie Argent. Tento plán však byl zmařen, když kněží Deek zmanipulovali dimenzionální portály do pekla, čímž způsobili, že se Sentinelové od sebe oddělili a rozptýlili se po peklu a umožnili tak početným démonům, aby je jednoho po druhém eliminovali, přičemž past přežil pouze Doomslayer. UAC objevilo plazmu Argent v roce 2095 během geologického průzkumu v oblasti Prometei Terra na Marsu, v úzkém příkopu, který byl později nazván Zlom Argent. Korporace objevila ve zlomu Argent starobylé artefakty, mezi nimiž byl kámen Helix, který umožnil UAC naučit se využívat plazmu Argent a manipulovat s ní. Během jednoho roku UAC založila základnu, která získávala plazmu Argent a podrobila ho fermionickému přenosovému vzoru, čímž vznikla energie Argent. Během 2 desetiletí způsobila energie Argent revoluci v lidské společnosti, protože splňovala jejich energetické požadavky a umožnila její integraci do všech forem technologie, takže se stala prakticky všude přítomnou. Díky neomezenému zdroji a vysoké energetické účinnosti energie Argent
se tak ropa, jaderná a solární energie staly zastaralými. UAC přísně tajilo původ a výrobu energie Argent před veřejností, včetně globální vědecké rady, aby se nedozvěděla o existenci pekla, a také omezovala výrobu energie Argent, aby si udržela kontrolu nad tržní hodnotou. V roce 2149 ztratila základna UAC na Marsu veškerou komunikaci se Zemí, když ji ovládli démoni. Doomslayer zabránil invazi pekla tím, že zničil studnu. Události na Marsu však způsobily, že Země přišla o zázračný zdroj energie, což vedlo k energetické krizi, která se časově shodovala s obnovenou invazí pekla na planetu. Dr. Samuel Hayden však vlastnil poslední existující zdroj energie Argent v podobě krusiblu. Pomocí skryté síly artefaktu Hayden použil krusibl jako argentský vodič k výrobě syntetické, člověkem vyrobené energie Argent a obnovil výrobu energie Argent na Zemi, i když za cenu toho, že připravil půdu pro invazi démonů na Zemi. V důsledku toho se na Zemi objevil nový zdroj energie Argent. Doomslayer se později vydal do Nekravolu, aby se dostal do Urdaku. Vyšplhal na vrchol Nekravolu, vysílače energie Argent, a teleportoval se do Urdaku prostřednictvím toku energie Argent. Po smrti Khan Maker a jejím porušení smlouvy s peklem se výroba energie Argent pravděpodobně zastavila, přičemž Doomslayerova čepel Crucible je zabodnutá do mozku Icon of Sin. Metafyzická podstata energie Argent, která se nachází v pekle, se vymyká dosavadním fyzikálním zákonům o jiných formách plazmy. Zatímco plazma jako taková je přehřátý plyn do té míry, že uvolňuje elektrony, které se ionizují, zdá se, že energie Argent je stabilní při vyšších teplotách, než se myslelo, že je možné, a může energetizovat předměty, s nimiž přijde do kontaktu. Tak toto byl celý rozbor a historie energie Argent. Jinak díky moc za sledování, za podporu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donateu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.